Jak vlastně je organizované obchodní oddělení? Protože máte tisícovky produktů, x možná stovky dodavatelů. Jaký ansábl kolem toho funguje? Čím to je řízený personálně, jak je to obsazený? Jo, tak možná ještě než se do toho pustím a připomeňte mě, pokud zapomenu, možná lehce k informačním systému, nebo jak to máme poskládané ty informační systémy. Co už zaznělo, tak Lékárna CZ jede jakoby na našem softwaru, který my jsme si vyvíjeli. Máme prostě kontinuálně pět ajťáků, který to zdokonalujou. Účetní, na to jste se mě ptal, to jedeme normálně v pohodě, ale rozhodně v pohodě nemáme žádný prostě skladový karty, to tam odmítám evidovat. To znamená ta evidence, cenotvorba, to je všechno jakoby v té shopové verzi. Vedle toho máme skladový systém, tak když jsme ho chtěli vyměnit za nějaký standardní VMSko, tak ta investice byla v řádech, já mám vůbec asi 3,5 milionů, tak jsme řekli, že radši ne. Tak se naštval jeden z našich ajťáků, který má 2,15 m a nenaprogramoval to za noc, ale za 14 dnů. Asi ne tak profesionální jako veliký VMSko, ale zase nám na míru, aby to bylo podle těch potřeb. Takže máme logistický software, jako dopravdy, který řídí tu logistiku, sklady, tok zboží, expirace, šarže, efektivitu těch lidí, jo, kde potom vyvěšujeme, vyhlašujeme v úzovkách nejlepšího pracovníka. Taky jsme z toho měli strach a nakonec ty lidi jsou sobě inspirací a nechtějí být na chvostě, tak my v řadě případů jim monitorujeme, kolik toho napípali, takže oni si ty sledujou a říkají si pipky. naše skladové pracovnice. Takže to řídí skladový systém, e-shopový, účtárna, CRM-ko nemáme, nebo nějaký jako náznak CRM-ka, tak ten je zaimplementován zase v našem informačním systému. Nejedeme v podstatě kromě pohody na ničem standardním. Samozřejmě naše lékárny jedou na Medioxu, což jakoby musí. Nebo toto lékárnictví je velmi, velmi těžký legislativní segment. To znamená, tam nemůžete mít nějaký svůj software a uhlídat desítky těch změn. Takže tady využíváme subdodavatele od firmy Phoenix, software Mediox. A vaše otázka byla... Jak je organizované obchodní oddělení při tolika položkách? Organizační struktura je, že máme samozřejmě obchodní oddělení, ale z pohledu v podstatě tam jsou jenom dva lidi, kteří hlídají nějaké finance, ale nejsou to účetní, prostě opravdu hlídají, já nevím, jaký segment roste, jak se v určitých segmentech našich pohybuje ta marže nebo obchodní přirážka. Pak máme centrální nákup, tam jsou 4 nebo 5 lidí, myslím. Ono, jak jsem tady prezentoval, že máme 2400 výrobců v nabídce, tak to neznamená, že máme 2400 dodavatelů. To bychom se z toho zbláznili. Berme, že Zentiva je jeden výrobce, má 500 produktů, takže těch výrobců nebo těch našich dodavatelů je asi, jsou stovky, já bych řekl asi do 150, dejme tomu, může být našich jakoby, těch klíčových dodavatelů, který nám dodává sortiment a těch 5 lidí je prostě snaží se říct kůže. Jo, a taky jsme si mysleli, že to nejde. A když si, já nevím, jak to funguje ve vašich branžích, ale i ve zdravotnictví, samozřejmě skončily ty zlaté éry, to byly 90. léta, kdy lékárna, i když dělala milion měsíčně kamená, tak bohovsky platila vedoucího lékárníka, majitel měl každého půl roku nový auto. Dneska Evropská unie prostřednictvím Státního ústavu na kontrolu léčiv hodně redukuje. Jak jsem říkal, že stát ten biznis hodně řídí, takže sráží úhrady. To si nebudete představit. Prostě třeba firma má 40 zaměstnanců, reprezentantů navštěvují lékárny. No a přijde vám ze SÚKLu dopis, nám se to taky stalo, že úhrada není 217 korun zdravotní pojišťovny, ale 47. Hotovo. Zbytek vám nikdo nedoplatí.
Takže vy propustíte 80% reprezentantů a jedete, prostě fungujete ze 47 korunama a neexistuje odvolání v podstatě. Takže tady takzvaně v molekulách jede státní ústav pro kontrolu léčiv a redukuje jakoby ty úhrady a ty lékárny brečejí. Dneska pokud lékárna Kamenná je v nájmu a nemá aspoň 1,5 milionu měsíčně obratu, jak je na zavření nebo generuje ztrátu. Já jsem se zapovídal na něco, jsem zapomněl. Ne, dobrý, to obchodní oddělení. Jo, takže to obchodní oddělení jakoby stahuje ty firmy a taky znovu jsme si mysleli, dřív vám, nevím jak zase vám, to jsem chtěl říct, nám jezdili reprezentanti a prostě z aut vám vyndávali takový produkty zdarma a tím vás motivovali, jako ať prodáváte jejich produkty. Dneska to všechno skončilo a před x lety nám ty firmy dávaly pár procent jakoby z lepší nákupní cenu. A dneska v našem segmentu jedou prostě pojmy typu seliny, selauty, růstové bonusy a to, co je pod 10%, to je nezajímavý. A i když cena pro vás není primární, jo, není to jediný hlavní kritérium pro vaše klienty, monitorujete nějakým způsobem ceny konkurence, nějakým automatizovaným způsobem, děláte nad tím jako business intelligence, nebo to zatím necháváte plavat a podle citu to nastavují ti vaši obchodníci? Snažili jsme se o tom, protože pan kolega doktor Finsterle sešel z vlastou Vávru, byl tak nadšený, že okamžitě přeorganizoval priority v našem IT, takže oni něco naprogramovali, ale nevím, jestli se to používá. Proč jste to nekoupili od vlasti Vávru rovnou? Chce se k tomu někdo vyjádřit? Vlasta se nechce vyjádřit. Já jsem se chtěla ještě zeptat, jestli na druhé straně nemáte nějaký interní systém, který by pomáhal těm obchodníkům jako predikovat de facto tu sezónnost těch produktů, anebo to, kolik a kdy objednat, aby mi to nezůstalo na skladě. Jestli tohle nějakým způsobem ladíte, nějak interně třeba. Ono je to hrozně těžké v tom našem segmentu. Samozřejmě sezónnost tam je, ale je to velký, jak bych řekl, velká konkurence. Jako vitamínů C na lékárně CZ máme 200 a šumivých vitamínů C u nás najdete 60. A co třeba pověsti o chřipkové epidemii, když jsou v médiích, jestli to má vliv, rychlej vliv, jestli to dokáže nějak predikovat, připravit se na to? Jako určitě ano. Tady máme, my máme výhodu samozřejmě, že nás zásobují velký lékárenští distributoři, to znamená ti distributoři, kteří zásobují Kamenné lékárny a ti jsou primárně předzásobení, to znamená, pokud je potřeba na druhu paralén, tak to není o tom, že Zentiva najednou jakoby začne víc vyrábět paralénů, ale v tuhle tu chvíli je na skladu vyrobeno prostě třeba milion paralénů a jenom se ta zásoba posouvá dál. Takže, ale to obchodní oddělení určitě predikuje, ale máme zkušenosti taky, prodává se produkt třeba Lipuxal na hybnutí, prodáváte toho stovky kusů měsíčně, firma přebalí obal, pustí velkou marketingovou kampaně do televize a vyprodáváte 5 kusů měsíčně. Ale, takže se snažíme se všemi dodavateli vyjednávat to, že když se nám to zboží na skladě nelíbí, tak jim ho vracíme. Takže něco jako komisní prodej částečně, nebo dá se tak nazvat? Jo i ne. My ho v podstatě koupíme, ale pak, když nám dlouho zde na skladě, tak jim ho vrátíme. Takže máte ochranu jako vy. Protože komisní prodej jsme jeden čas taky dělali, ale bylo to pro nás jakoby přítěží každý měsíc chodit ty krabičky počítat a dělat nějaký reporty, výkazy a fakturovat. A pro mě já nenávidím faktury, které jsou pod 10 tisíc, protože když si uvědomíte, že to 10 let budete archivovat a že to u nás někdo musí zapsat do internetu, někdo to musí schválit, pak to musí účetní zaúčtovat a pak to 10 let máte v archivu. Tak ne, no. A mě ještě zajímají dvě větve potenciálního růstu. Jedna větev je, jestli uvažujete o tom, o vstupu na zahraniční trhy v nějakém horizontu, a druhá větev, jestli, i když se tvrdě držíte linie těch vašich produktů, jestli plánujete rozšíření o nějaké úzce příbuzné komodity. No. Tak, v zahraniční trhy jsem mluvil, ono to s tím naším sortimentem není jednoduchý. Každá ta krabička většinou musí být registrovaná, nebo většinou v 99%, u kosmetiky to tak není. Takže ono, já taky jsem se s někým bavil, jestli my taháme kontejnery z Číny a v tom máme ty krabičky, prostě v našem sortimentu to nejde. A to je
možná i naše výhoda, že to je jakási vstupní bariéra do toho našeho segmentu a nemusíme bojovat s tím, že někdo nakoupí kamion někde něčeho v Polsku, v Řecku, i když se to děje, že v televizi taky se bavíme o, primárně se to děje v Lecích na předpis. Jo, a teď taky v médiích to bylo, že hold v Řecku něco stojí levně a hold, když se tam toho nakoupí kamion a prodáte to do Německa, tak na tom vyděláte 3 miliony na jednom kamioně. Takže my zboží nedovážíme, nějak ho nepřevážíme. Jak jsem říkal, nezasíláme do zahraničí, je to velmi velkou výjimkou, kdy po dohodě se SÚKLem, protože se to nelíbí ani Státnímu ústavu na kontrolu léčiv, většinou to není doručení D plus 1, když to posíláte někam do ciziny, tím pádem je to náročnější dodržení toho teplotního režimu a Čechům. Prostě Češi, jako jak jsme každý z nás, možná i vy konzervativní, to znamená, vím, že když mě bolí hlava, tak si vezmu brufen a ne ibuprofen a na teplotu jim paralen a ne panadol, tak nás kontaktují Češi z celého světa, ale prostě mě pošlete to moje oblíbený. To znamená tohle a je to prostě třeba objednávka za 17 tisíc, kterou posíláme na Jamajku. Aha. Já jsem myslel tu zahraniční expanzi trošku jinak. A nemyslel jsem distributy z Česka, která má samozřejmě legislativní regulativní omezení, ale myslel jsem zreplikování těch vašich struktur, toho know-how, toho úspěchu například Polsku. A samozřejmě mít tam místní dodavatele. To jsem chtěl pokračovat, ale děkuji za připomenutí. My už jsme to zkusili a nepodařilo se nám to. Měli jsme pobočku v Maďarsku a v Polsku, mysleli jsme si, hele, když jsme jedničkou v Čechách a na Slovensku, tak logicky to bude i v tom zahraničí a brutálně jsme narazili a po roce pumpování peněz do té pobočky jsme se řekli, že radši jdeme tam odsaď. Každý ten trh je velmi specifický v tom zdravotnictví, nejenom tou legislativou, ale i těmi nákupy. Třeba Polsko, my tady v Čechách významně spolupracujeme s Fenixem, který má více jak, myslím, 37% podíl. V Polsku má 0,36. Jo, Polsko je tak veliký, žádná síť dálnic, teď najednou, když chcete rozesílat po Polsku, byl tam velký problém s dopravou, s velkým problémem s tou teplotní stabilitou. To byly neuvěřitelné problémy, takže jsme radši se stáhli. A nemáme to podle mého názoru minimálně v 5 letech horizontu, jakože bychom tam někam šli, protože tam ještě jak jsou ty vojvodstva, nebo jak se to jmenuje, tak v každém tom vojvodstvu se prodávají úplně jiný produkty, to je jak jiný stát prostě. Jo? To je jako Němec nezná český paralén a bude jíst ten svůj zelený aspirince, tak tam to fungovalo i mezi oborově. To znamená, vy jste jenom prostě musel mít průzkumy, co se prodává, kde, v jakém vojvodstvu k tomu, abyste to měl na skladě, ale on to vás neměl na skladě, ten dodavatel, kde vy sídlíte. Protože on má na skladě jenom to, co se prodává v tom regionu. Takže hádáte toho o x stovek kilometrů, aby vám to přivez. A on řekl, no přivezu, ale musíte udělat objednávku nejmín za milion. On řekl, no my zase toho tolik neprodáváme. Takže konec příběhu, ne. Ne. Jo, třeba i Maďarsko, tam vůbec potravní doplňky nejdou, prostě Maďaři ujíždějí na lécích. Prostě Maďaři se biflují jenom lékama, takže tam potravní doplňky skoro nejdou. Já k tomu Polsku trošku jiný příběh, třeba Michala Zámce s Parfumsem, ten tam těžce bojoval, vím, že se hodně kamarádíme, že řešil, že možná udělal chybu a říkal mi o těch 100 tisících měsíčně, který tam prodělává v Polsku. Ale naštěstí teda vydržel mnoho let a dneska je jedničkou na polském trhu, ty jeho e-perfumy.pl. A já jsem v Poznani měl nějaké vystoupení na konference Innovation a byl tam obrovský sál, to bylo jako kino, tam bylo možná 400 lidí. Byl jsem tam s Jirkou Hlavenkou, jo, spolu jsme dělali nějakou show. A když jsem se Poláku zeptal, ať zvedne ruku ten, kdo zná e-perfumy, tak se víc než polovina sálu přihlásila. Jo. Takže to je obrovský success. Ale taky na to mohli vykrvácet, jo. Ale měli to štěstí, že to přežili, jo. Do úspěchu. Jakoby, jo. Takže ne všechny trhy musí být, si myslím, za každou cenu ztracené. Jednou z 10 se to třeba podaří. Záleží na konstelaci a taky možných investicí. Že? Vydržet. Nejsou tady nějaké dotazy. Já se kouknu se do sálu, jestli tady všichni sedí a nedutají. Tak jestli nejsou dotazy, já bych se vrátila k těm příbuzným komoditám, jak tady Honza nakousl.
Zvažovali jste něco takového ještě rozšíření sortimentu? Případně bych se chtěla zeptat, jestli by tady vůbec přicházel do úvahy nějaký vlastní brand, třeba ne přímo jako léčiva, ale vlastní brand nějakých výživových doplňků nebo něčeho, kde je to možné. Začínají do tuhého. Ano, tohle jsme přemýšleli několik let, vlastní brand, ale ono se to hodně nelíbí těm firmám, jo? Těm originálním výrobcům. Dneska jakoby potravní doplněk není problém vyrobit, ty suroviny stejně většina z nich je z Číny, z naší oblíbené z Číny. A máte tady tři výrobce, který vám namixujou víceméně, co budete chtít. Ale prostě jsme se principiálně rozhodli, že nechceme, i když teďka připravujeme jeden svůj vlastní preparát, ale je to spíš srdcová záležitost kolegy, který ten produkt prostě miloval, když mu dělal reprezentanta, tak ho začneme vyrábět. Takže vlastní brandy jako Dr. Max ne. Teď, když třeba, nevím, jestli sledujete, nebo možná nevíte, podle mýho názoru u Maxe nekoupíte ani jeden lék od Zentivy. Jo, teď je to nová informace, asi měsíc stará, protože hold, ono to je hrozně těžký jakoby být výrobcem naše oblíbené růžové pilulky i Balginu a děláte marketing, platíte těm lékárnám za to, že teda jako oni to budou prodávat, no ale sotva, co tam lezete, tak dostanete kampaň, hele, Balginci nekupujte, koupíte si náš brand, což je logický, protože pokud ho máte, tak ho musíte prodávat, no. Dneska zhruba musíte prodat 40 000 krabiček. Produktu, aby měsíčně, aby to přežilo? Ne, spíš z pohledu té výrobní dávky. Je to jedno, jestli to prodáte za měsíc nebo za půl roku, ale pokud něco vyrábíte a je to potravní doplněk, není to vlek, tam ty náklady jsou mnohem vyšší, tak na to, aby to mělo trošku hlavu a patu, abyste na tom neprodělal a vydělal, tak ta výrobní dávka minimálně musí být 40 000 krabiček. Ještě k těm lékárnám. Takže já ještě to dopovím, takže vlastní brandy neplánujeme, nechceme, protože to nechtějí i naši klíčoví dodavatelé, my s nimi chceme mít dobré vztahy. A co se týče těch příbuzných komodit, tak ano, ano. No, tak doufám, že to nebudou další vysavače a fény, i když ty tam máme taky, souvisí to s tím, že my se dlouhá léta ptáme našich zákazníků, co jim tam za sortiment chybí. Rádi jim nasloucháme, takže když si vymyslí, že tam chtěli kulmy a žehličky na vlasy, a nebo nějakou žehličku na vrásky, to jsem asi ani nevěděl, co to je. Sice tak někam položí hlavu a bude se žehlit. Tak prostě zalistováváme ten sortiment. Teď tam máme velký požadavek na rozšíření kosmetiky, protože cílová žena, zejména dekorativní kosmetiky, protože těch krémů si myslím, že tam máme poměrně hodně. Určitě tam máme požadavek na rozšíření dětského sortimentu, protože u nás nakupují hodně maminky, rehabilitační pomůcky, fitness taky. Takže jakoby ty lidi jednoznačně jakoby nám píšou a vědí, že nám můžou psát a my ten sortiment zkoušíme tam dodávat. Historicky víme, že když to v rámci našeho průzkumu přesáhne nějakou minimální jakoby mes, nějaký procenta, tak, že to jako nevytluče clean cleanem, nebo jak bych to řekl, je to obrat navrch. I tak se snažíme jakoby k tomu stavit, protože zalistovávat 101. vitamin C, to znamená úplně nemá hlavu a patu, to znamená ty nový segmenty rozhodně ano. A marketing na tom intenzivně pracuje. A všechno pod brandem Lékárna.cz? No bude to na Lékárně.cz, ale budou to prostě brandy výrobců, ne naše.